Čus lidi, kde je kamera? Tady, musím zařadit, tak jedeme, jsem před stopkou, tak blinker. Čus lidi, je tu Neskafex, vítejte u mýho SOS vlogu, vítejte u mě v autě poprvé, takže takhle bych to uvedl. Chci vám jenom říct takovou informaci, týká se to mého právě tohoto telefonu. Jsou s ním problémy, trošku se mi rozbil mikrofon na něm, takže je, abych do něho neťukl, člověče. No, trošku se mi rozbil mikrofon a když chci vybrnkat, takový velký problém, co je, jo? Vytestej. Jej, Damane, já se budu muset řadit. Mám, počkat. Takový, tak dáme tam dvojku, šopni tam dvojku. No, prostě. Velký problém, který mě tíží u srdce a štve, je ten, že když chci vybrnkávat nějaký, jak jsem třeba teďka vybrnkával toho jelena, jo? No tak tam se prostě, tam slyšíte tak ošklivej a hnusnej šumot. Takže tam to tak nehorázně šumí, že to kazí tu atmosféru té písničky a z tohoto důvodu jsem nucen prostě vyměnit tento telefon a budu si pořídit. A teďka budu nouzově nahrávat zase na svůj foťák, jak jste byli zvyklí doteď. Na svůj foťák, kam jsem nahrával činnosti a tak všelijak různě. Snad tohle to nejsou policajti, ale ne, nebyli. A vlogujeme dál. No prostě. Jo, takže asi tak budu nahrávat zase zpátky na svůj foťák, protože jiný řešení mě teďka nenapadá. Chci si pořizovat nový nahrávací zařízení, buď to iPhone 5S, iPhone 5S, Lumia 1520, Samsung Galaxy S6. No, uvidíme něco, nebo vy poraďte mi něco, co vás napadá, jestli máte nějaké zkušenosti s nahráváním, nebo prostě s čímkoliv, co by bylo ohledně videotvorby. Moc by mě to pomohlo, takže prosím, když tak, hoďte link do komentáře nebo napište nějakou značku. Moc mě to pomůže. A přestaň. Tak. No, takže prosím, jestli znáte nějakou značku, nějakého nahrávacího zařízení, tak mi to prosím napište. A já se s tím budu muset, já s tím budu něco muset udělat. No, to bude asi všechno, takový aktuální vlog. Takže to je asi všechno, co bych vám chtěl říct. Mějte se nejlíp a jenom se neděste, až ta kvalita bude teďka pro nějakou dobu trošku horší. To je všechno a mějte se nejlíp. Čus, Neskafex! Yeah!